Já přeji ty mi hodně štěstí a lásky. Já přeji ty mimo, aby měl hodně zdraví. Přeju ty mi, aby je zdravé. Přeju ty mi, aby tam bylo moc her a aby to vydrželo dlouho. Ahoj. Tým je moc dobré a choďte vždycky do Týmička a doufám, že se to bude konat pořád a pořád a tábory jsou moc dobrý. Děkuji Týmičku. Mám ráda Týmičko. Hello. Přeju ty mi hodně úžasů, hodně velkých a nových projektů a ať se jim tady daří. Přeji ty mi hodně štěstí do dalších akcí. Ty je super, je nejlepší. Já přeju ty mi, ať se s náma dožije aspoň těch 100 let a mám to tady ráda, je to tady super. Jsem to vykrávě. Přeji Týmičku, aby se jim dařilo v dalších akcích a aby jim tady chodilo více a více dětí. Přeji Týmičku hodně zdraví a mám to tady ráda. Děkujeme Týmičku a je tady spoustu dětí. Přeju krásné narozeniny Tými a je se Sovičkou, ať se tady vždycky setkáváme a ať vždy jen Tými prožije nějakým jiným dobrodružství. Tábory jsou na Tými moc dobrého a líbí se mi tady. Všechno nejlepší Týmičku. Ať je Tými. Přeju hodně štěstí Tými a doufám, že Tými bude trvat dlouho. Protože Tými je zatím to nejlepší deskohraní, které jsem kdy zažila. A přeju Tými ty nejlepší dny. Ahoj! Mně se tady moc líbí a hlavně ty tábory a jak jsme se to dneska sešli. Mám tě moc rád, Tými.